Dobrý den, já vás vítám u hodiny dějepisu pro šestou třídu. My jsme, tím, že jsme si napsali test a tím, že jsme doprobrali dobu bronzovou a dobu železnou, tak jsme ukončili povídání o pravěku. Tedy velká celá kapitola a celá historická epocha, kdy jsme měli pouze jenom ty vlastně hmotné nálezy, archeologické nálezy, tak ta je za námi. Jak jsem slíbil, jen co se trošku uklidní situace, tak ten pravěk uzavřeme ještě i tím, že bychom se zašli podívat do oddělení pravěku v Práchinském muzeu u nás tady v Písku, aby jsme některé ty hmotné nálezy a archeologické nálezy také i viděli. Děli. Dnes ale otevřeme úplně nové e, téma, novou kapitolu, která nás vlastně bude provázet skoro celý tento rok, tedy čeká nás starověk, tedy období od prvního písma a od prvních států až po pád římské říše. Bude to obrovské množství velkých civilizací, prvních civilizacích, stejně tak jako potom třeba i starověkého Egypta, starověkého antického Řecka a potom na závěr také i Říma. Máte se rozhodně v rámci této látky na co těšit, protože to jsou krásná, hezká témata. No a dnes tak si uděláme takový úvod do starověku, charakterizujeme si ho, rozdělíme si právě ty nejdůležitější civilizace a státy starověku na takové dvě základní skupiny a na závěr tak si potom už začneme povídat o, tom prvním, o té první oblasti, tedy o starověké Mezopotámii a vydáme se do Sumeru. Pojďme tedy na to. V učebnici tak se podíváme na stránky 28 a 29, protože tam nám povídání o starověku začíná a vlastně jsou tady hned na úvod řečeny takové ty tři základní charakteristické rysy pro starověk, tedy že vznikají první státy, že je vynalezeno písmo a že se rozvíjí vzdělanost. To jsou tedy takové základní poklady s tím, že tady vlastně na té stránce 29 nahoře, tak máme takovou mapku, kde právě potom máme ty jednotlivé oblasti, o kterých my se budeme bavit v rámci povídání o Starověku. Nejprve tak se vydáme do Mezopotámie a možná udělám jednu věc. Vezmu si to do elektronické tušky, tak abychom tady ty jednotlivé oblasti viděli. To znamená, prvně tak se vydáme tady do Mezopotámie, tedy do údolí řeky Eufrat a Tigris. Následně tak potom nás cesta zavede do starověkého Egypta, který vidíte tady podél uh, údolí řeky Nil. Potom si určitě něco povíme také o oblasti Palestíny a blízké Fenície. Dostaneme se také více na východ, tedy povíme si něco o starověké Indii a starověké Číně. No a na úplný závěr, tak nás potom budou čekat povídání nejprve o starověkém Řecku, kde nejprve byla krécká kultura a potom celé antické Řecko. Na, na, úplný závěr tak se dostaneme tady na Peninský polostrov a do Říma, i když ta římská říše později nabrala mnohem větších rozměrů. Vy tady potom dole tak máte rozděleny státy na takzvané staroorientální a na státy antické. To podle právě místa a podle um, tedy také i doby. Nejprve byly ty staroorientální, tedy více na východ. Orient znamená východ. A teprve později tak byly ty antické, tedy jsou více na západě. Antik je tedy jako starobilý nebo také starý. Všechno toto tak jsem vám opět přepsal do poznámek, tedy od roku 3300, kdy v Sumeru je vynalezeno první písmo, až po rozpad právě té římské říše, tak trvá starověk, který po rok 476 našeho letopočtu. Tedy si se vám už řekl a tady to rozdělení ještě jednou máte ode mě vidět, tak jak vlastně tedy je na ty staroorientální a antické státy. Začneme těmi staroorientálními a začneme Mezopotámií. Tedy Mezopotámie znamená to meziříčí, což je oblast mezi řekami Eufrat a Tigris. Pojďme se na to možná podívat do mapy zase a tedy posuneme se o takto vlastně stránku dál. Máme tady velikánskou mapu a když se podíváte doprava, tak právě tam můžete vidět tři takové důležité oblasti. Tou první oblastí, přímo tady při ústí těch řek Eufrat a Tigris, tak se nachází u Perského zálivu oblast Sumeru, tedy tam, kde jsou města Ur a Uruk, městské státy, o kterých se budeme bavit. Později tak toto všechno zabere takzvaná Babylonie, kde samozřejmě pro nás nejdůležitější bude město Babylon. No a potom se také budeme bavit o velké asyrské říši, tedy poslední třetí oblast, která je trošku více proti proudu řeky Tigris a budeme se hlavně bavit o městech Ninive a o městě Ašur. Pojďme se tedy podívat na první civilizaci, tedy na Sumery. Povídání o nich tak začíná na stránce 31 v učebnici a my tady máme hned i k tomu některé uh, obrázky. Já jenom povím, že Sumerové, tak protože se nacházeli v ústí řek Eufrat a Tigris, tak uh, díky tomu tam museli umět nějakým způsobem... Uh, Vlastně hospodařit s vodou, protože tam byly pravidelné záplavy, takže oni se naučili dělat nádrže, tedy s nějakým způsobem zadržovat vodu. Zároveň se také naučili i stavět zavlažovací kanály. No a to jim samozřejmě zlepšilo um, úrodu, tedy nastal velký rozvoj zemědělství. Co je důležité vědět, tak v té uh, deltě nebo v té oblasti, kde úzký Tigris a Eufrat, tak není žádný kámen. Tedy jediným stavebním materiálem, tak pro ně byl takto rák kos, který tam byl, z něho mohli dělat takové to třeba lešení a podobně. A potom tam měli velké množství hlíny. A z nich oni dokázali vypalovat cíly. Takže to bylo vlastně takový hlavní stavební materiál pro domy v oblasti Sumeru. Na další stránce, na stránce 32, tak potom už máte zmíněno, že sumerové vytvářeli městské státy. A ty nejslavnější dva už jsem označoval na mapě, tedy na tedy Ur a Uruk. Zrovna tady vidím zbytky chrámového stupňovitého, nebo stupňovitého chrámu v Uruku, pravděpodobně někdy kolem roku 2100 před naším letopočtem. A těmto stupňovitým chrámům my říkáme zikuraty. Mám na to hezké video, nebo respektive v tom programu Mosaic 3D, na to máme animaci, pojďme se na ní podívat. Tady máte vidět město Ur, jak vypadalo zhruba ve třetím tisíciletí před Kristem. Vidíte tedy, že se nachází při řece Eufrat. Vidíte, že tady všude kolem v krajině tak jsou některé ty zavlažovací kanály. No a můžete zároveň také i vidět už, jak takové město vypadalo. Tedy jednotlivé řemeslné čtvrti, ale v centru tak se nacházela poměrně rozsáhlá chrámová oblast. Tady můžeme vidět jednotlivé vládní Paláce, všechno tedy stavěno z těch cihel, jak jsme si vysvětlovali. Oproti tomu, tedy pojďme se mrknout na jednotlivá obyčejná obydlí, tedy jak vlastně obyvatelé obyčejných čtvrtí žili. Dokonce tady můžeme i se podívat blíže, jakým způsobem si staví právě z těch cihel, které tady vidím, že má ten volský povoz na sobě, tak jak stavěli ty jednotlivé domy. Tady se můžeme i konec konců také na uh, ty sumery trošičku zblíž podívat. Asi možná nejlépe potom tak tady přímo, pokud si si nainstalovali ten program, vždycky máte pět videí zdarma, tak se můžete vydat takto na procházku. Tady máte vidět jednoho z těch obyvatel, přímo se můžeme podívat do tváře. Když se ale z těch jednotlivých obydlích zase vrátíme na zpátek a dostaneme se k chrámové oblasti, tak tam bude právě ten stupňovitý chrám. Tady ho máme krásně vidět. Podívejte se, jak vypadaly takové stupňovité chrámy. Cizím slovem jim říkáme zikurat s dvěma K. Zapsal se vám to také i do poznámek. E, vidíte, jak asi tak mohly vypadat. Měli taková velikánská Uh, schodiště, nejdříve se podíváme na ty schodiště, uh, po kterých se tedy stoupalo směrem vzhůru no a nahoře tak se právě potom nacházel uh, nějaký chrám za zasvěcený nejvyššímu uh, bohu, třeba Marduk byl známým bohem, um, tady v oblasti Mezopotámie, takže takto vypadaly zikuraty. Um, ten To město Ur tak se mimochodem dochovalo, je to na území dnešního Iráku. Tady máme vidět obrázky, jak byste to viděli dnes a si případně takto vlastně můžete podívat, jak to asi vypadalo kdysi a tedy kdybyste se do Iráku, který je bohužel zatím nebezpečným územím, kde jsou války, dostali, tak byste takto mohli vidět takovéto zbytky zase tady dole vlastně na té liště, tak přejíždím, jak to vypadalo kdysi a dnes ještě pohled na to ceremoniální hlavní schodiště směrem vzhůru a naspátek. V jedné z knih, které doma mám, tak tady máte také vidět takovou rekonstrukci zikuratu. Zároveň tak, když se podíváme do mapy, to je docela důležitá věc, tak vlastně získáme, kde se ten um, Ur nacházel. Já si to dám na satelitní mapu, aby jsme viděli vlastně celou tu mapu. Takže prosím vás, Mezopotámie a tedy Sumer, tak je tady v oblasti Iráku. Tady možná, když to dám takto do mapy pořádné, tak to vidíte lépe, tedy v Iráku, na jihu, tak se nachází poblíž řeky Eufrat. Je zajímavé, že tam v tom videu jste viděli, jak tam kolem bylo spousty a spousty zeleně. Dnes, kdybychom se vydali do Uru, tak bychom bohužel museli do vojenské základny a tady bychom se dostali tedy k nějakým základům Uru někde uprostřed pouště. Když se vrátíme do učebnice, tak ale samozřejmě sumerové nejvíce proslavili se svými vynálezy. A tím jedním z nejdůležitějších tak je vynález písma. Nejprve někdy kolem roku 3300 tak začali používat takzvané obrázkové písmo, takzvané piktogramy, tedy jednotlivé symboly, tak jak vidíte tady na, této, na tomto obrázku, který máte přímo v učebnici. Postupně se ukázalo, že to je velmi nepraktické nepraktické a proto začali používat takzvané klínové písmo, tedy využívají jako jakési klíny na to, aby zaznamenali tedy třeba nějaké množství úrody, kdy budou záplavy, jaký kdo má majetek a tak podobně, čili to asi vedlo k tomu, proč se to písmo zrodilo. Já jsem vám to zase všechno toto, o čem jsem mluvil, tak jsem vám napsal do poznámek. Tedy když se vrátím do nových poznámek, tak Sumerové žijí někdy v mezi lety 3300 2300, před naším letopočtem. Je to trošku nepřesné, ale pro naši představu to bude stačit. Máte tady ty jednotlivé tedy informace, které už jsem říkal. Tady máte trošku překreslené, jak teda ty to obrázkové písmo se mi změnilo v to klínové písmo. Takže to je jeden z nejdůležitějších vynálezů. No a potom další důležité vynálezy, tak jsou kolo, hrnčířský kruh a také hák s nálevkou. Zase se vrátím do učebnice. Tady máte vidět tedy například ještě obrázek, že už dokázali používat nějaký první kalendář, kam tedy, no a první počítadlo také i. Tady v tom případě počítadlo, kam dávali prostě různé kamínky, aby mohli počítat nějaký počet podle těch zářezů na povrch koule. Zároveň tedy, jak jsem říkal, vynalezli kolo. Tady máte pohled na takzvanou sumerskou standardu, která byla nalezena na pohřebišti v Sumeru, kde právě už je záběr na takováto taková to jednoduchá primitivní kola. My už víme, že to bylo ještě v době tedy vlastně na konci doby kamené, na počátku doby bronzové. Znovu říkám, že vlastně starověk se s pravěkem občas překrýval u nás pravěk, ale v Mezopotámii už starověk. zároveň také tedy, tak tady můžete vidět i vynálezy třeba týkající se zemědělství, týkající se háku s nálevkou na setí zrní. Možná lépe je to zase vidět v programu Mosaic 3D, kde jsou vlastně všechny ty vynálezy krásně popsány. Čili tady někde vzadu máte vidět imaginární mezopotámské město, tady předtím máte vidět cihelnu, vzadu vidíte pluh poháněný zvířecí silou a. Také tady máme vidět i mezopotámský vůz. Pojďme se na to podívat podrobněji. Nejprve tedy pojďme tady do té cihelny. Už víme, že tedy uměli vypalovat cihly. První důležitý vynález v mezopotámii, první důležitý vynález sumerů. Následně tedy pro nás bude zajímavý ten sumerský vůz, tedy dva voly e, pohánějící e, ten samotný vůz. Za chvilku se na to podíváme i ještě podrobněji, jak byl vlastně ten vůz rozdělen, tedy měl nějaké jho, tahli ty voly, ojem byl spojený a potom byl e, vlastně to samotné, byl ten samotný vůz. No a samozřejmě také dalším důležitým vynálezem, tak máte vidět to to vlastně ten pluch k setí, tedy jak jsem říkal, tu vlastně i tu nádobku, nálevku na, na setí, tak jak jsme si to ukazovali, zase to tady mám hezky vidět, jakým způsobem tady ten uh, pluch, jak je tvořený, toto si ale pamatovat tolik uh, nemusíte. Takže toto jsou nejdůležitější mezopotámské vynálezy, které my si budeme pamatovat. Sumorové bohužel ale nikdy nevytvořili jednotný stát. Ty jednotlivé městské státy tak se nespojily a proto velmi snadno podlehly novému nepříteli, který vyrostl o trošku severněji proti proudu řeky Eufrat, tedy v Babylonu a právě babylončtí panovníci si postupně ty městské státy v Sumeru podmanili a vznikla nová říše, tedy babylonská říše. Povídání o ní, tak to bude až v té další hodině. Já jsem vám zase poslal k Sumerům nějaký pracovní list, který mi vypracujte a pošlete. Zároveň se pojďte i do učebnice, jsou tam některé hezké interaktivní věci a případně do programu Mosaic 3D. No a budu se naktešit u další hodiny zase na sklánu. Ahoj.